Kroje, hudba, zpěv a víno v ulicích. Tak oživil průvod krojovaných život v obci Bulhary. Rekordních 12 párů zaplnilo obci a hned bylo veselej pod taktovkou dechové hudby Hornobojané. Hody navazovaly na předchozí otevřené sklepy a tak si návštěvníci během jednoho víkendu mohli užít hned dvě významné akce obce. Po jak dlouhé době jsou hody? No, jeden rok nebyli teď, během koronaviru. Jak jste se připravovali, nebo jak jste vlastně využili ten čas, který jste museli strávit doma? Čas se skoro nevyužil, protože se nám řeklo, že hody nebudou po... Jakože chvilku před hodnama se nám řeklo, že hody nebudou, takže bylo to nečekané, takže jsme se nějak nechystali. Ale na tento den jste se vlastně museli nějak připravit, takže jak dlouho trvaly přípravy a kdy jste vůbec začali? Tak začali jsme, nejdřív jsem musel zajít za starostou, domluvit se co a jak bude. A potom teď v úterý před hodnama se začalo chystat za kulturákem, jelo se pro Máju, pro Majky a chystalo se. Co je úkolem prvního stárka? No, tak úkolem je zajistit nějak Máju, Majky, domluvit se se starostou, co a jak bude. Je tam víc věcí. A já jsem rád, protože mám takovou chasu a já jsem teď takovej ten první z té novější generace, která jde. Takže oni mi hodně pomáhají, radijou a komunikují s ostatníma, takže jsem za to rád. Máte i nějaké nové nápady, nebo spíš dodržujete tradici? Spíš dodržujem tradici, ale sem tam se něco najde. Takže můžem využít té příležitosti a vymyslet něco nového. Co je úkolem první stárky? Většinou hlídat nebo kontrolovat nějaké chystání a většinou zahřívá právě ten stárek. My holky většinou chystáme kultura, chystáme výzdoby, značky, jako zdobíme a takhle. A jak se zapojuje rodina? Co vím, tak většinou se škrobí kroje doma, máme hodně práce s těma krojema, takže většinou rodiny škrobí, hodně se chystá vlastně na hody přímo, jako jídlo a takhle. Jak probíhají hody v Bulharech? Probíhají vlastně, začíná tom show v kostele, potom je zvaní po obci, průvod a potom následuje odpolední večerní zábava. Jaký je program zábavy? Odpolední zřejmě jedno solo a potom na té večerní ještě potom dvě sola. Snažíme se co nejvíc tancovat, aby se ty lidi bavili, aby zbytečně neseděli, aby muzika hrála co nejvíc. Zapojují se i návštěvníci? Zapojují se taky do tance hodně. Co pro vás znamená kroj? Tak vlastně, dalo by se říct, od 7 roku jsou tady v místním souboru Hrozének, takže od malička jsou v kroji, takže znamená pro mě hodně, hody mě baví. Kroj je pro nás vlastně tradice. Velmi důležitými osobami na hodech jsou takzvaní sklepníci. Co je jejich úkolem? Dáte si pohárek. Naše funkce je taková, že se musíme starat o krojovaný, roznášet víno, aby měli plný juchačky a o půlnoci se starat o přespolní, o kapelu, aby měli co pít. Tady ten vozík vlastně co všechno obsahuje? Vozík obsahuje hlavně víno, to je nejdůležitější a pak nějaké věci jako je neálko, já nevím, mobily a taky kdo tam co chce dát. Je to takový záchranný vozík první pomoci. Veselou chasou!